1917. Do Ruska mě jednak volala naše odbočka Národní rady, byl naléhavý úkol sjednotit naši zahraniční akci v dohodových státech, jednak šlo o rekrutírku a organizaci našich dobrovolců z ruských zajateckých táborů, nejvíc o to, abychom z nich mohli zřídit samostatný korpus, de facto už naši vlastní armádu bojující proti Rakousku. Tom nám nejvíc překáželi ruští byrokrati. To víte, byrokrati nejsou jenom v úřadech, ale i v armádách. Dalo se čekat, že po pádu carství to půjde snáze a že nám hlavně pomůže nový ministr zahraničí profesor Miliukov, se kterým jsem se dobře znal. Tož jsem se rozjel do Ruska, ale tu máš, jen jsem dojel, Miliukov podal demisi a brzo se začala občanská válka a v tom úplném rozvratu se musela organizovat naše politická a vojenská akce. Byla to svízel. Divné. Kam jsem v Rusku přišel, všude se střílelo. V Petrohradě jsem bydlel proti telegrafnímu a telefonnímu úřadu. O ten se začal tuhý boj. Kancelář naší odbočky byla na Znamenské, tož jsem tam docházel z bytu blízko Zimního paláce. Naši se o mne báli a přidělili mě tělochranitele. Šeba mi našel hůzu, který jim do té doby vařil. Přivedli mě ho v zástěře a řekli, ten, že bude chodit všude se mnou. Dlouho jsem si na něho nemohl zvyknout. Do té doby jsem si všechno dělal sám, i boty jsem si čistil a teď tu byl člověk, který to všecko chtěl mermo mocí dělat. Musel jsem si zvykat, ale i s tělochranitelem bylo v Petrohradě nejisto. A co by mě vůbec pomohlo, kdyby kůlka o nás zavadila? Naši mě nutili, abych jel do Moskvy, tam, že je klid, že tam odbočka přijede za mnou. No dobrá, jel jsem. Tou cestou mě provázel i pan Kódl, známý z našich legionářských románů. Ale jen jsem dojel do Moskvy, tam se to začalo zas. Už na nádraží bylo slyšet střelbu. Nechal jsem hůzu na dráze, aby za mnou přivezl kufry izvoščíkem a šel jsem pěšky do hotelu Nacional na hlavním náměstí, kde jsem měl objednaný pokoj. Přijdu k náměstí, narazím na kordon vojáku. Kam jdete? Volal na mne oficír. Řekl jsem, že do hotelu Nacional. Nelze, povídá on. Střílí se tam. Na náměstí vidím, že se střílí ze dvou stran. Na jedné straně náměstí měli bolševici obsazeno divadlo, protější stranu drželi Kerenského vojáci a z obou stran se střílelo z ručnic a kulometů. Důstojník mi radil, abych šel do hotelu Metropol. Jdu, přede mnou jde člověk, dá se do běhu a vklouzne do velkých vrat, která mu pootevřeli. Byl to hotel Metropol, tož já za ním. Ale zatím mě zabouchly vrata před nosem, tluču na ně a volám, co to děláte, otevřte, jste náš host? Volal na mě portýr, jinak vás nemůžeme pustit, máme obsazeno. Nechtěl jsem lhát, tož jsem na něj vykřikl, nedělejte hlouposti a pusťte mne. On se zarazil a pustil mě dovnitř. Hotel Metropol byl takový velkoměstský, světácký hotel pro cizince a bohaté lidi, kteří si přijeli do Moskvy zahýřit.
toho času tam bylo s obsluhou na 500 lidí. Na půdě hotelu bylo asi 50 kerenského junkerů, ti stříleli na bolševiky a bolševici z divadla na ně. Když už jsem byl uvnitř, přišel na mne správce hotelu, nebo kdo to byl, a povídá: musíte odtud, tady už nemáme místo a nemůžeme vám dát jíst. Já nikam nepůjdu, řekl jsem, já od vás nic nechci, nestarejte se o mne. Tož mě tam nechali sedět v kožiše, jak jsem byl, a nevšímali si mne. Zatím se pořád na hotel střílelo. Hosté utekli do sklepů, kde jim dali oběd a večeři. Já nic. Večer ke mně přišel hotelový kuchař, hledí na mne a myslí si, jaký jsem podivín. Dal se se mnou do řeči a povídá, že čekal zvenkova návštěvu svého tchána a připravil pro něho světnici, ale protože tchán do hotelu již nemohl, že si mohu tu světnici vzít, a pak mě dal i najíst. Světnička byla ve druhém nebo třetím poschodí za rohem, kam zalítla nějaká kůlka jen odrazem od protějších domů. Zatáhl jsem si matraci z postele do kouta na podlahu a tam jsem spal. Ve dne jsem chodil po hotelu a vzpomínal, co dělá hůza, co moskevští Češi, kteří mě čekali. Ven z hotelu nemohl nikdo. Telefon ve vestibulu byl ostřelován, takže nebylo spojení s venčím. No, bylo to divné, tak dlouhé dny jsem málo kdy zažil. Prvé dny nebylo tak zlé, střílelo se jen z ručnic a mitrajez. Po několika dnech bolševici začali hotel ostřelovat z děl postavených za městem. Brzy byla fronta hotelu, všecka vyšší poschodí, rozstřílena. Hosté se odstěhovali do sklepů. Tam jsem nevydržel. Byl tam hrozný zápach a křik. Děti a ženy plakali. Byl tam Polák, který prodělal bombardování Přemyslu. Říkal, že tam to nebylo tak děsné. Já jsem přesto na noc zalízal, doslova jsem musel přes sutiny a kvůli střelám lézt do svého pokojíku nahoře. Na jeden obraz si vzpomínám. Vidím to, jako by to včera bylo. Stál jsem v koutě u okna a vyhlížel jsem úkosem na ulici, jak to tam vypadá. A tu vidím, jak do ulice vyrazil výrostek a chtěl jí přeběhnout, běží a najednou padá tváří na zem s rukama roztaženýma. Myslel jsem, kdybych byl doktor, poznal bych podle toho, jak padl, kam ho to trefilo. Tož tam ležel na chodníku, obličejem k zemi, a papácha se mu odkutálila o krok dál. Spod obličeje vytekl pramének krve, pak druhý a třetí, počítal jsem je, bylo jich 7. Co se tak dívám, přiletěl havran, sedl si na tu beranici a koukal na hocha. Já vám měl takovou úzkost, aby do něho nezačal klovat, ale nemohl jsem nic dělat. Nemohl jsem havrana nijak zaplašit. Viděl jsem, že za rohem je ambulance Červeného kříže, ale nikdo pro hocha nešel, protože se pořád střílelo, ale přece se jim hocha zželelo. Přišli pro něho mávajíce od znakem Červeného kříže a odnesli ho. Nevím, byl-li ještě živ. A takových obrazů je. Protože telefon hotelu byl
umístěn u vchodu, kam zalétaly kulky, bylo zakázáno k němu chodit. Přesto jsem vlezl do budky a zatelefonoval našim, kde jsem. Mysleli si všichni, že už jsem mrtev. Hůza se potom jednoho večera pokusil donést mě prádlo, ale musel se vrátit. Jedné noci po kanonádě kadeti z hotelu odešli, ale bolševici pálili dál. Hotel se vzdal a bolševici určili, že na druhý den, tuším v sobotu, hosté mohou odtáhnout. Pro jednání s bolševiky byl za Rusy zvolen parlamentářem nějaký Polák. Cizinci, bylo jich přes 40, zvolili si mne. Nechali jsme přinést nahromadu všechny zbraně, které v hotelu byly, ale část nabitých revolverů a nábojů Polák schoval pro ten případ, že by vznikl masakr. V tom případě už bylo lhostejné, jestli bychom se bránili nebo ne. Bál se zejména, že by se mohl stát útok na ženy, z toho by vznikla obecná řeš. Vědělo nás několik o úkrytu zbraní. Přišli bolševici, obsadili hotel a sebrali zbraně. Byla to divná posádka, s puškami na špagátech a tak. Dali nás pod stráž. Jeden z těch vojáků sahal mi po kroužku na vázance. Byl to tuším hliníkový prstýnek s červeným sklíčkem. Naši hoši to urobili ze zapalovače a dali mě to na pomátku. Ale protože prstenů krom snubního nenosím, dal jsem si jej na vázanku. Ukázal jsem jej vojákovi, že je to jenom olovo a sklo, a že je to památka, chceli, že mu to dám, nechtěl. I ptám se ho tak žertem, pustí-li mě brzy ven. Zachoču, pušču, řekl, zachoču, zarežu, ale nezařezal. Někteří hosté upláceli stráže, ale já nedovedu podplácet. Je to tak ponižující. Nejhorší bylo, když se stráž namol opila vínem, které našli ve sklepě. Šel jsem k veliteli a prosil, aby změnil stráž, dal si říci, a přivedl stráž jinou. Po dlouhé noci přišla komise prohlížet naše pasporty. Tu vedl podle obleku student. Mezi hosty byl Lotyš, socialista, znal můj spis o marxismu. Ten mi velmi pomohl, abych neměl potíže. Tak jsem se po týdnu dostal ven. Pak jsem bydlil u našich krajanů, u Orsága, u Rixiho, a začal znovu pracovat s odbočkou na organizaci našeho korpusu. Naši hoši si chodili ukazovat ten rozstřílený hotel, že jsem tam bydlel. Klíč od hotelu jeden z nich přinesl do muzea v turčanském svatém Martině. Z Moskvy jsem potom odešel do Kyjeva, protože náš korpus byl rozložen kolem Kyjeva. Tam jsem se usadil v hotelu Paříž na Kreščatíku. Ale sotva jsem dojel, oblehli bolševici Kyjev, a když prošla lhůta na vzdání, začali pálit na město kanóny. Doktor Girsa, který byl lékařem ve špitále, převedl mě do Georgievského špitálu, že tam budu bezpečnější, ale naše porady byly v hotelu Paříž, tož to bylo prašť jak uhoď, protože jsem tam musel denně docházet. Jeden obus vletěl do pokoje zrovna vedle našeho, narazil na stěnu, padl na zem a zůstal stát, nevybuchl. Byl
na loket vysoký. Nikomu se nic nestalo, jen kousek omítky poranil na hlavě člena rodiny právě obědvající. Pak postupovali bolševici dovnitř města a bojovalo se v ulicích. Cesta do naší odbočky vedla přes hlavní bulvár a příční ulici jmenovala se, myslím, Prorjeznaja. Šel jsem s hůzou tou příční ulicí, přes kterou se střílelo, kryli jsme se domy na té straně, odkud koule lítaly. To je pravda, tam zase na nás mohly spadnout komíny a střechy, ale ono si nebylo co vybrat. Do jednoho dvora zrovna padl granát a vybuchl. Šli jsme se na to podívat. Když jsme se dostali na hlavní bulvár, běží tam oficír a mává na nás rukou. Opasno, křičí, nebezpečno, zpátky. Po bulváru to zrovna klepalo, jak pršely kulky na dlažbu. Podívám se na hůzu, půjdeme-li zpátky, může nás to stejně trefit, tož raději dopředu. A přeběhli jsme bulvár. Jednoho dne šel jsem s Klecandou na nádraží jednat s velitelem bolševiků. Před nádražím najednou cvrnk a na coul před našimi hlavami trefila kulka do telegrafního sloupu. Blízko na dvoře si dva hoši hráli s nabitou puškou, puška spustila, jednoho to zastřelilo a kulka dolítla pak k nám. Skutečný strach jsem měl jenom tehdy, když se ti vojáci v Moskvě opili. To mohlo šeredně dopadnout. Jindy jsem se nebál. A když už, tedy jsem to nedal na sobě znát, už kvůli našim hochům ne, jak pak bych je mohl komandírovat, kdyby viděli, že mám strach? O tom všem a o jednotlivých zkušenostech dalo by se dost vyprávět, ale zapomínám již na mnohé podrobnosti a abych vám to řekl upřímně, nebaví mě na to vzpomínat. Mám teď hlavu plnou jiných detailů. Svojáky v Rusku. V Rusku, pane, tam bylo víc práce než v Anglii. To už přestávalo psaní a bylo víc jednání. To se rozumí také víc řečí. Bez dlouhých šprochů to v Rusku ani nejde. Takové ruské porady, to trvá od rána do noci. Na vzduch jsem se dostal až Bůh ví, kdy v noci. A pak toho ježdění, co bylo, k ruskému hlavnímu štábu, k našim regimentům a tak, no, mnoho únavy. Jednou, když jsem jel z Kyjeva, rozbil se vagón, ve kterém jsem seděl, zlomila se osa nebo co. Náhodou vlak zrovna vjížděl pomalu do nádraží, takže se nic nestalo. Jen jsme museli ostatek cesty stát natlačeni v druhých vozech. Potíží v Rusku bylo mnoho. Největší byly s ruskými úřady, které nedovedly pochopit naši věc. Měli nás za Rakušany a za zrádce našeho císaře. Zradili císaře, zradí cara. Chtěli jsme, aby nám povolili postavit z našich zajatců dobrovolnou armádu proti Němcům. A když už nám povolili několik regimentů, aby z nich utvořili celý náš korpus. Pane, já se nedivím, že se jim do toho nechtělo. Báli se, když to povolí nám, že to budou muset povolit taky Polákům, a těm nevěřili. Potom neměli dost šatů a zbraní ani pro své vojáky a teď by měli vyzbrojit naše. A mnozí Rusové
tomu nepřáli, potřebovali našich zajatců jako šikovných dělníků v továrnách, v šachtách, na dráhách i na polích. Tož jsem musel s Klecandou a jinými dojíždět do stavky a ke všem možným ministrům byl to trpký chléb. Miliukov, který by nám byl nejspíš vyhověl, odstoupil právě v den, kdy jsem přibyl do Petrohradu. Jednal jsem s generály, s Brusilovem, Alexejevem a nejvíc s Duchoninem, to byl náčelník ruského hlavního štábu a dobrý voják. A s tím jsme to konečně upekli. Snad nejvíc nám pomohlo veřejné mínění, když se naši u Zborova dobře drželi. Tehdy jsem jednal o náš korpus v hlavním ruském štábu v Mogilevě. Mluvil jsem s mnohými, zejména s Brusilovem. Poklonil se po pás a řekl, klaním se hluboko před vašimi vojáky. Byl jsem rád, že jsme pro něho mohli něco udělat po válce, když se exulant léčil v Karlových Varech. Jeho žena mě poslala po jeho smrti jeho osobní ikonu zahalenou v prostřílené látce. Tu ikonu nosil vždycky při sobě, aby ho chránila, a odkázal mi ji. Když jsme konečně dosáhli našeho korpusu, ptal se mě Duchonin, koho chceme mít velitelem korpusu, a já mu jmenoval generála Šokorova, takového spolehlivého vojenského úředníka. Brzy na to bolševici Duchonina ubili a jeho mrtvolu zhanobili. Šel jsem mu na pohřeb a tam mi jeho vdova řekla, že by si byl Duchonin přál být komandýrem naší armády. Kde pak by mě mohlo napadnout, že by náčelník hlavního štábu stál o velitelství korpusu? Aspoň, že se jeho vdově můžeme odvděčit za jeho dobrou vůli a vážnost, kterou měl k našim vojákům. Sotva jsme měli svůj korpus, začali se nesnáze s bolševiky. Umluvili jsme ozbrojenou neutralitu a vymohl jsem, že nás pustí přes Sibiř do Francie. Když jsem odjížděl na Sibiř, chtěli nás odzbrojit nebo získat pro sebe. To všecko znamenalo jednat a zase jednat s komisary, s vojáky a kde s kým. Další potíže byly přirozeně s našimi vlastními lidmi. Předně jsme měli v Rusku svou starou poloporuštěnou emigraci. Každá emigrace přijímá psychologii země, ve které žije. Docela jiná byla povaha naší kolonie v Paříži, jiná v Americe a jiná v Rusku. S tím se muselo počítat. Někteří vlivní našinci na Rusy převzali celý program starého carismu. Když jsem přijel, někteří mě udávali u ministerstev a měli tu a tam vliv i na naše lidi, tož to se muselo srovnat. Pak zase byly nějaké starosti s našimi vojáky. Měli jsme dobrovolníky z emigrace a dobrovolníky ze zajatců. Byly rozpory mezi starodružiníky, dobrovolci ze Srbska a z Dobrudže a novými regimenty z náboru v ruských zajateckých táborech. To se muselo sjednotit. Druzí se hádali, kam se má táhnout. Na Kavkaz, na rumunský front, nebo přes Archangels do Francie. Třetí měli spory, má-li být komando ruské či české, a čtvrtí, mají-li oficíři mít menáž společnou s mužstvem, nebo ne. Já tož takové věci jsem musel porovnat. Co jsem jim říkal?
Řekl jsem jim na tom, že čerta záleží, jaké bude komando, jen když ho budou poslouchat. Na tom nesejde, jedí-li oficíři s mužstvem. Ať každý jí, kde se mu líbí, jen ať se postarají o dobrou menáž. Našli se oficíři demagogové, kteří si vojáky předcházeli u společného stolu, a byli někteří vojáci, kterým se už nechtělo do boje. Byly potíže s aprovizací a kolem dokola se rozpadala a rozbíhala ruská armáda. V takovém stavu jsme organizovali svůj korpus. Teď si vemte, že i naši zajatci byli do jisté míry demoralizováni. To je docela přirozené. Každé zajetí tím, co má ponižujícího a bezprávního, člověka nějak ochromuje, nemá svého domácího kořene. Jak jednou voják zahodí flintu, chce už mít od vojny pokoj. Nábor dobrovolců v zajateckých táborech nešel někde dost hladce. Byli velitelé táborů, hlavně Nerusové, kteří kladli všecky možné překážky naší rekrutýrce. Manifesty šířené v táborech, aby se naši zajatci hlásili dobrovolně do pole, byly plné takových ideálů, které je museli spíš odstrašovat. Budete trpět hlad, budete zavšiveni v zákopech. Takové zásluhy se jim slibovali, když vstoupí do vojska. Zatím se ti lidé, to se rozumí, chtěli najíst a žít ličtěji než jako vojennoplenníci. A zas ti, co už byli ve vojsku, měli konflikty s důstojníky v domnění, že dobrovolník nemusí slepě poslouchat. Demagogové je v tom živili. Po bolševickém vzoru se dělali vojenské rady a konventikle a chtěli vojsko řídit hlasováním. To všechno bylo přirozené, ale někdy hodně svízelné. Byl u nás jeden takový plukovník, Rus, který měl plná ústa husa a bratrství, aby se dostal nahoru. Toho jsem prokousl, jak říkají Rusové, nechal jsem ho preterovat a jeho pluk se chtěl bouřit. Takových věcí bylo víc. Ti z našich, kteří se zbolševizovali, agitovali proti vojsku i proti naší půjčce, ale když se ke Kyjevu blížili Němci, vstupovali honem do naší armády. Vojsko se nám už stalo ochranou. Já vám řeknu, náš člověk je dobrý voják, když je v boji. Pak je statečný a chytrý, jako málo kdo. Umí se dostat z každé šlamastiky, ale když v ní není, tedy do ní vhrkne sám. Neumí vždycky vytrvat a selhává, když nemá co dělat. To bylo před Sibiří a na konci sibiřské kampaně zas. Ale ani lépe vyzbrojené a organizované armády než naše by nesvedly líp takové sibiřské tažení. Mně šlo jen o to, aby byli schopni boje, až přijdou do Francie. To jejich bratrství a zvláštní řády dobrovolného vojska to nevadilo, jen když se drželi v bojovém stavu. Zařídili jsme během doby kurzy pro důstojníky, nácvik vojáků a všechny možné dílny, krejčovny, ševcovny, uzenářství, tiskárnu, sport, divadlo, poštu i banku pro naše vojáky, abychom je zaměstnali a aby se nám nerozběhli. Museli se starat o menáž a to bylo hodně těžké.
mužici na Ukrajině už nechtěli za ruble prodávat, že prý prodají Němcům za hřebíky. Peníze papírové neměly pro ně ceny, vyvíjel se primitivní obchod výměny, no Sibiři bylo v té věci lépe. To se rozumí, když se pak naši hoši dostali do boje, byli to vojáci, jakých by pohledal. To byl boj o život. Mne měli naši vojáci rádi a uznali mě za vrchního velitele, myslím hlavně proto, že jsem jim někdy vyhuboval. Na vojně patří k věci, aby lidé byli k sobě upřímní, a snad i proto, že jsem se nebál. Hoši si chodili v houfev ukazovat ten rozstřílený hotel Metropol, co jsem v něm bydlel, a povídali si o mě celé legendy. Říkalo se, že se ničeho nebojím. Zatím jsem se kolikrát bál, ale nedal jsem to na sobě znát. Zrovna kvůli nim jsem chodil po ulicích, když se střílelo. Neviděli ve mně tu profesorštinu. Byl jsem s nimi rád. Pozoroval jsem mnoho společného mezi vojáky a dětmi. Vojáci stejně jako děti potřebují spravedlivosti, přímosti, otevřenosti. Protože musí poslouchat až na smrt, musí jim ten, koho poslouchají, opravdu a bez pokrytectví imponovat. I ty vojenské parády jsou spíš pro vojáky samotné než pro jejich velitele. Mám vojáky rád, i když nemám rád válku. Největší starost byla, kde se má našeho korpusu nejúčelněji užít. Ruské fronty už nebylo, za to na západě stálo 5x100 000 dobře ozbrojených německých vojáků, protože Němci bolševíkům nevěřili. Bolševici by zpočátku byli šli s námi proti Němcům, ale tomu spojenci nechtěli. A právě proti vůli Trockého udělal Lenin s Němci mír. Proboha vás prosím, jak si jen někdo mohl nebo může představit, že bychom se tehdy mohli probít skrze německou frontu domů. 50 000 vojáků, skoro žádná děla, neúplná výzbroj, vůbec vadná aprovizace a v týle země v plné revoluci. Nebo vést vyhlazovací boj proti bolševikům. Pád carismu, rozklad jeho celé administrace, zrevolucionování ohromné země. Z 50 000 vojáků se nemohlo potlačit takové veliké hnutí, vyvolané neschopností starého režimu. Francie na podzim roku 17 chtěla hodit naše vojáky na rumunskou frontu. Tož jsem se jel tam podívat na frontu k Mirsesti u Jas. A viděl jsem, už se tam nebojuje. Jen mě jako na počest dali pár ran a Němci odpověděli stejně nebojovně. Mluvím s rumunskými a francouzskými oficíry a slyším, že se už vojákům nedostává masa i chleba, tož aprovizace vázne. A pak jsem čul, že Rumunsko už pomýšlí na mír. Byla to pravda? Co by se tam bylo stalo s námi? Proto jsem se rozhodl nechodit tam, i když jsem z toho měl polemiku s Clemenceauem. To jediné možné a rozumné bylo převést naše vojáky na francouzský front, kde bylo třeba každého muže. A viděl jsem, přes Archangels to nepůjde,
Je tam špatná doprava a Němci by na moři torpédovali naše transporty ein, zwei. Nejkratší cesta do Francie a domů byla ta nejdelší, přes Sibiř a kolem světa. Tak jsem to nařídil a sám jsem jel napřed přes Sibiř jako kvartýrmajstr, aby naši viděli, že to jde. Vyjednal jsem s bolševiky, s jejich prvým generalisimem a pak s komisarem Fričem, který býval univerzitním profesorem, ozbrojenou neutralitu, že naši vojáci odjedou se zbraní. To jsem měl černé na bílém. Našim vojákům jsem dal rozkaz nevměšovat se do vnitřních ruských věcí, aby tam nemuseli zůstat. Ale kdyby proti nim vystoupila některá slovanská strana bránit se. S Němci i Maďary jsme už byli ve válečném stavu tím, že jsem dal naši armádu oficiálně od Francouzů prohlásit za část armády francouzské. Našim se mohli postavit do cesty jen bolševici, proto jsem řekl slovanská strana. Neutralita se rozuměla sama sebou už proto, že nás bolševíci vlastně živili, nebo nám aspoň nepřekáželi v improvizaci. Z Moskvy jsem vyjel 7. března náhodou v den svých narozenin. Dostal jsem ochotou Lady Paget místo ve vlaku anglického Červeného kříže, který odvážel z Ruska anglickou samaritskou misi. Měl jsem tam jen tvrdou lavičku, ještěže mi hůza opatřil v Moskvě matraci. Ta cesta trvala měsíc. Cestou jsem si rozmýšlel a sepisoval svou knihu Nová Evropa, pozoroval anglické spolucestující, debatoval s bolševickým průvodčím. Jednou se náš vlak musel zastavit, protože v krajině před námi se bojovalo. Někdy nám došlo topivo a muselo se naštípat dříví pro lokomotivu. V tom nade všecky vynikal hůza. Pospíchal jsem do Ameriky také proto, že jsem už očekával jednání o mír. Jen jsem se ještě musel zastavit v Japonsku, abych přišel ve styk s evropskými spojenci a upozornil japonskou vládu, že naši vojáci, aspoň část, se přijdou nalodit do Japonska. Japonsko jsem nemohl studovat, neměl jsem tam pokdy se rozhlédnout kolem sebe. No, tož byla to velká práce v Rusku. Ale pěkná. Už jsme se domů nevraceli s holýma rukama, měli jsme něco skutečného a svého, svou armádu. První skutečný, třeba exteritoriální kus svého příštího státu. Konec války. Do Ameriky, do Vancouveru jsem jel z Japonska na lodi Empress of Asia. V Americe už na mne všude čekali naši krajané i američtí novináři. Musel jsem si zvykat na tu americkou slávu. Jednak celá Amerika prožívala ve válce takové horečné vzrušení, bylo jim to nové, cítili nový vztah k
Evropě a ke světu vůbec. Jednak tu už působila popularita našich legií, které se tehdy začaly probíjet zbraněmi skrze Rusko a Sibiř. Znal jsem naše vojáky. Věděl jsem, že se z toho dostanou, ale Američané mají neobyčejný podiv ke všemu hrdinství, tož na ně tažení našich 50 000 přes celý zemědíl dělalo veliký dojem. Bylo to po čtvrté, co jsem přišel do Ameriky. Poprvé to bylo, když jsem jel za Miss Garrigue v roce 78. a dvakrát jsem tam jel přednášet. To bylo v letech 1902 a 1907. Tož jsem viděl Ameriku růst ještě od jejich pionýrských dob. Ano, líbí se mi. Ne, že bych měl rád kraj, ten náš je pěknější. Americký kraj je, jak bych vám to řekl, je to jako americké ovoce. Vždycky se mi zdálo, že jejich ovoce chutná nějak syrověji než naše. Naše, že je sladší a zralejší na chuť. Myslím, že to dělá ta tisíciletá práce u nás, která je za vším. A stejně i ta americká krajina je jaksi syrovější než naše. Americkému farmáři vyzbrojenému stroji je půda fabrikou a ne předmětem lásky jako dosud u nás. Na Americe se mi líbí ta otevřenost lidí. To se rozumí, i tam jsou lidé dobří i špatní, tak jako u nás, ale jsou otevřenější i v tom zlém. Takový americký viking je docela bezohledný a nemilosrdný. Je to otevřený pirát bez všech caviků. Neschovává se za mravní nebo vlasteneckou plentu. Ti dobří, ti zase jdou stejně energicky za tím, co považují za dobré. Ať je to humanita, náboženství nebo kulturní věci. Jsou podnikavěji dobří než u nás. V tom je pořád ještě to podnikavé pionýrství, tak jako tam dosud je divoká půda. Ta americká industrializace a pracovní tempo, to mě nepřekvapuje. Prosím vás, když Amerikáni mají zásobit zbožím přes 100 milionů svých lidí, museli si zvyknout dát se do práce ve velkém. To dělají ty veliké rozměry. Ani v tom jejich kapitalismu nevidím žádného rozdílu. Takový jejich miliardář je náš milionář, jenomže ve větším měřítku. Nebo se říká honba za dolarem, jako by to u nás bylo lepší. Rozdíl ovšem je ten, že u nás v Evropě se honíme spíš za krejcarem než za dolarem a že to děláme poníženěji, jako by to byla diškrece. Evropa je v tom ohledu míň bezohledná, ale špinavější. Amerikanism mašin. Stroje mají své dobré stránky i zlé. Stejně taylorism, racionalizace a ty věci. Nahradí-li stroje hrubou, úmornou práci člověka, tož dobrá. Mělo by se víc myslet na to, než na zisk v penězích. Mně bylo cizí to tempo americké práce. Při každé práci potřebuji jaksi volného okraje, abych si mohl věc řádně promyslit. Náš dělník je snad míň hybný, ale pracuje dobře a přesně. Kvalita je u nás nad kvantitu. V Americe práce fyzická se cení víc než u nás.
Americký student jde o prázdninách sklízet obilí nebo dělat číšníka. U nás se vzdělání školské a zejména akademické skoro přeceňuje. Americký dělník je proti našemu volnější a má svůj elbow room. Je-li šikovný, má svou fortku a bungalov. Proto tam není socialismu v našem smyslu. To nevadí, že k nám proniká takzvaný amerikanism. Tolik set let jsme europeizovali Ameriku, mají teď stejné právo. My se amerikanizujeme, ale nezapomeňte, že Amerika se zas čím dál víc poevropšťuje. Četl jsem, že teď 2 miliony Američanů za rok přijíždějí do Evropy. Má-li Evropa něco dobrého pro jejich život, však oni si to odnesou sebou. Když čtete novější americké autory, vidíte, jak přísně soudí ty chyby a plochosti amerického života, jen kdyby naši autoři byli tak otevřeni k našim chybám. Budoucnost je v tom, že se Evropa vyrovná Americe a Amerika Evropě. Zkrátka, mně poskytla Amerika mnoho k pozorování a k studiu. Naučil jsem se v ní mnohému, mnohému cenému. V Americe, to už jsem se vědomně připravoval na mírové jednání. Především jsme museli utužit jednotu Čechů a Slováků. Druhá věc, to bylo jednání s podkarpatskými Rusy, aby se přihlásili sami k našemu státu. To byl z Brusu nový projekt, který se vynořil teprve v Americe. Viděl jsem hned, co by to pro nás bylo, kdybychom měli územní most k budoucímu demokratickému Rusku nebo k Ukrajině. Nepřemlouval jsem zástupce podkarpatských Rusů k ničemu, jen jsem jim vyložil situaci. Můžete se připojit k Maďarům, k Polákům nebo k nám, volte sami. Volili nás. Další práce byla, tak jako předtím v Evropě, sjednotit menší evropské národy v jejich boji za svobodu, tedy jednat s Poláky, Rusíny, Srby, Hrvaty, Rumuny a jinými. Výsledkem byla ta společná deklarace nezávislosti ve Filadelfii. Šlo dále o to získat americký lid. Co to bylo schůzek, porad, přednášek a víceméně slavnostních mítinků a kongresů, ale nic na plat, muselo se zpracovávat veřejné mínění, které předtím o nás vědělo málo, o Slovácích skoro nic. V Americe byla populární válka proti Germánům, ale ty zmotané národní problémy střední Evropy byly lidem cizí. Naštěstí už od začátku války naši lidé ve Spojených státech zahájili propagandu proti Rakousku. Když pak naše legie na Sibiři k sobě obrátili pozornost celého světa, měli jsme trumfy v rukou. Hlavně se nesměl ztrácet čas, protože válka už se chýlila ke konci. A to ještě ten konec přišel o půl roku dřív, než jsem čekal. Když bylo připraveno veřejné mínění, začal jsem jednat s americkými úředními kruhy, s Lansingem, plukovníkem Housem a jinými. V těch stycích pro nás mnoho dělal Mr. Crane, můj starý americký přítel. Jeho syn byl u Lansinga sekretářem.
S prezidentem Wilsonem jsem se sešel, myslím, 4x. Můj první dojem z něho byl dojem takové dokonalé úpravnosti, neatness. Řekl jsem si, že je vidět, že má ženu, která ho miluje. Dost dobře jsme si rozuměli, no oba jsme přece byli profesoři. Byl v zásadách tvrdošíjný, ale přijímal námitky. Věděl o mně a byli jsme ve stycích, třeba že nepřímých, ještě než jsem přišel do Ameriky. Viděl jsem, že v evropských věcech nebude doma a nebude si pro svou přímočarost rozumět s evropskými státníky. Varoval jsem ho, aby do Evropy na mírové jednání nechodil, ale nedal si říci. Byl příliš unášen svým plánem společnosti národů, aby chtěl počítat s překážkami. V té době, v květnu roku 18, za mnou přijela z Anglie naše Olga. Tehdy bylo pro ponorkovou válku zakázáno brát na lodi ženy a děti, tož dostala na lodi místo na rozkaz Wilsonův, že jede jako kurýr se zprávami. Jediná žena na konvoji 8 lodí. Žil jsem nejvíce ve Washingtoně. Abych měl trochu pohybu a vzduchu, jezdíval jsem na koni v Rock Creek Parku. Když to chcete vědět, to bylo tam, kde jsem si mohl srazit vás. Chtěl jsem jenom zkusit, jak se skáče přes nejvyšší překážku. Pak už mě naši lidé nenechali jezdit samotného. Také mě pořídili první auto. Byl to malý Dodge. Vzpomínám si, jak jsme v něm jezdili, nebo spíše se jen pokoušeli jet po ulicích, když bylo příměří. Armistice Day. Takovou lidovou radost jsem jakživ neviděl. Všichni lidé jásali a zpívali, objímali se, houkali na houkačky. Celý New York byl zasypán barevným papírovým sněhem. U nás neumíme být tak zuřivě a dětině veselí jako Amerikáni. Když jsem dostal telegram, že mě doma zvolili za prezidenta, já na to do té doby nemyslel. Když jsem si představoval, co budu dělat po svém návratu, myslel jsem jenom, že budu žurnalistou. Když jsem dostal ten telegram, to byla pro mne jen starost. Starost s odjezdem, kdo má jet s sebou a tak. Odjel jsem 20. listopadu, náhodou je to den ženiných narozenin. Ta cesta na lodi, to byl můj první odpočinek za 4 léta. Mohl jsem s dcerou hrát v šachy, od té doby jsem jich neměl v rukou. Chodil jsem po palubě, díval jsem se na moře, uvažoval, jak se to všecko stalo, a měl jsem radost. Bože, tož se nám to přece jen povedlo.